Ahoj, zdravím, já jsem Begonky a tohle je náš další díl z naší Final Fantasy 2 série a opět vás tu vítám a co my teďkon jdeme dělat, tak my se vrátíme na CDčko, ale já jsem se tady porozhlížel a tady je napsáno, že to vede do Shell Shock Island, takže já přesně nevím, kde to teď je, takže se tam vydáme. Teď musím, jako jestli tady nějaká cesta, nebo jako si ji mám vykopat. Jo, ona tady cesta je, OK, takže takhle si to osvětlím, snad mě nikdo nezabije cestou nahoru. Zjistíme, co je nahoře. A potom dojdeme pro CDčko, dáme se ho do monumentu. A ve finále, až bude všechno pryč, tak půjdeme do další lokace. To je to nejlepší, co můžeme udělat. Budeme bojovat o další CDčko. Takže já doufám, že se těšíte, tak jako já, protože teď ani nemám náladu učit Skyrim nebo Minecraft, protože mě to Final Fantasy strašně moc baví. Ups, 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 tak co, už jsme nahoře, hele, tady. Tak, počítám, že to budu kopat, hele, tam je zombie. Ups, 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 hele, já mám vyplý zvuky. Tak. Furt je neslyším. Možná je neslyším jenom já a na videu budu, nebo je to nějaký bug, který za chvilku... Silverfish, oh můj bože. Ty brďo, tady je díra jak blázen. Co to tam nahoře je? Počkejte, já si tam udělám takhle cestu. Takhle jednoduchou cestu si tam udělám. Tak. O, další písek a další pavouk a silverfish, OK. Ty silverfishe fakt nemám rád, já zvládnu cokoliv. Hele, tamhle v těch stromech jsou ty, normálně, jsou tam spawnery. Tak ty budeme muset zničit, ale co je se zvukem? Ty brďo, creepera musím se zbavit. Já vás asi na chviličku vypnu a zjistím, co mám špatného se zvukem. Ty jo, tak tohle je snad nejtěžší lokace. A já asi vím, která to je ta začátečnická. Úplně, hele, běž pryč. Jsem mrtvej. A nemám meč. Mám tu jeden rozbitej. Tak to je fakt paráda. OK, já musím dolů nebo umřu. Ups, ups. Takže, co já teď potřebuju? Dojíst se. A já vás tak chviličku vypnu. Zatím se mi doplní životy a já zjistím, co je se zvukem. A jenom jestli ho neslyším já, nebo není slyšet ani ve videu. Takže be right back. Dobře, jsem tu. A už nám fungují i zvuky. Já jsem restartoval Minecraft. A už je to v pohodě. Teď přemýšlím, jak ten vršek dobijeme. Pane bože, to se jako vážně. Ještě nemám načetlej celý Minecraft, takže to jako laguje trošku. Tamhle je skeleton. A creeper, umři. Dobrý. Toho se musím zbavit. Takový verbeže. Tyjo, jak já tohle dobiju, to by mě fakt zajímalo. Tohle bude ještě zajímavé. Takže počkejte, já si to tady pak asi udělám z žebříku, to bude nejjednodušší. Ale jestli je to ten začátečnický ostrov, tak já vím, jak se dostat pro CDčko. Protože bychom si tam jenom dopluli lodí, kdybychom ten základní ostrov obsadili. Tak, hop nahoru. Obsadí se. Tak. Hele, creeper. Umři. Ale já už nemám meč. To je ten problém největší. Musím si vyrobit novej. Nic jiného mi nezbývá. Ještě, že mám ty dobrý věci na sobě, protože jinak už bych byl asi mrtvý. Já si vyrobím takhle 4 meče. OK. Tak. A asi se vydáme na výpravu. Já se potřebuji dostat nahoru. Tohle bylo těsný. Ty brďo, tak tohle bude ještě zajímavý. Je jich tu fakt dost. Hodně jich tu je. A silverfishové jsou tu, ty nemám fakt rád. To je jediný, co nemám rád. Běž pryč. Tohle bylo těsný. Tohle bylo tak sakra těsný. Tak, pavouk. A teď rychle pryč. To jsem nevymňouk. To jsem vůbec nevymňouk. Skeleton? Já se chci dostat nahoru, tam už uteču. Ale dokud nebudu nahoře, tak jsem mrtvej. Ne. Jsem nahoře, OK. Lagy. Ne, snad už dobrý. Enderman, nekoukej po mně. Tady bych mohl být v bezpečí. Bum! Tohle bylo zajímavý. Takže jsou tam spawnery, to víme. Není pod náma nějaký spawner?
Počkat, co tam je? To mě zajímá. OK, bedrock, tak jo, takže tam nic není. Takže já přemýšlím, že vylezu nahoru a zničím spawnery. Chtělo by to oheň. Tyjo, tohle byl dobrý reflex. I když mě stejně skoro zabili. A nebo tady si postavím budku a počkám do rána. Což by mohlo být fajné. Počkat do rána, až bude světlo, oni schořej, nad náma je fakt jenom obloha, nic jiného tam není. A až bude ráno, tak schořej a já to tady budu mít větší šanci dobít. Šup, pojď. Tak, pojď taky, taky tě zabiju, není problém, když tak hezky prosíš. Ještě jednou chceš, tak jo. Ty umřeš, ale teďkom pavouku, ale... já to říkal. OK, takže není pod truhlo ještě něco? Ne, tak jo, já asi počkám, Enderman tamhle umře teď. A já počkám nějak do rána, sem dám takhle blok, aby se sem nikdo nedostal. Ani pavouci. A tady se od někač spawnujou, a přestaň už lagovat, tady se od někač spawnujou ty silverfishové. OK, takže co já udělám, tak to udělám takhle. Ne, tady si to tu nechám, abych viděl. A udělám to asi nějak přesně takto a počkám až do rána. Tak jo, já počkám na ráno a budu zpátky. OK, jsem tady. Takhle to vypadá, že už je ráno, je tam krásná obloha a to vychází nebo zapadá slunce, už jsem to určitě vychází, dobrý. Já už jsem se lek, že jsem to prošvih, protože jsem byl ve Windowsech. A co mi teď tady? Hele, tyjo, hele, vy jste otravný fůr, vy nehoříte. Neuvěřitelný. Potřebuju ven. Jak to, že nehoříte? Mám luk? Mám šípy? Mám. OK, takže já se tady prostřílim. Ale jak zničím ty spawnery, já stejně asi budu muset líst nahoru. A nemám moc bloků, teda abych vám řekl pravdu. OK, který bloky teď? Tak ještě tady ty dva tu máme. A pak to dřevo. Tak tady z toho můžu udělat bloky pevný. Tak, mám jich ještě 9. OK, to by tam mohlo vystačit. Takže rychle, rychle zničit spawner. Snad tam nebude skeleton a nesestřelí mě dolů. Tak, a tady by měl být spawner. OK, jeden dole. Ale já budu muset zničit asi všechny, abych splnil úkol. Jo, já mám tady ještě bloky. Paráda. A ještě tady mám tyhle, takže si dalších 32 můžu vyrobit. Takhle, výborně. Tak, a jdem na další ostrov. Takhle zničím všechny spawnery. Pak si vezmeme CDčko a doplníme ho do monumentu a pak už se jenom přepravíme do další lokace. Tudu, další dole, tohle přeskočím. Tak, OK, další dole. Tohle bych to mohl taky skočit eventuálně, já nechci to riskovat, že spadnu. To by se mi prodražilo i na bloky docela. OK, ale tohle už skočím, ne? Nejsem Bčko žádný, OK. Tak, další spawner, další skeletonský spawner. OK, další zdařený skok. Ono to tady nemusí být ani tak osvětlený, protože to je únosný, pokud je nemusíte zabíjet i přes ty spawnery, ono je pak vyzabíjete a oni už se nespawnujou u vás, když jsou naspawnovaný jakože čistě, jenom kvůli tomu, že tam je tma. Samozřejmě, až bude víc času, nebo až budu mít víc torček, tak bych určitě to tady víc osvětlil, protože tady tu cestu budu asi hodně využívat. Hele, tamhle máme loď nějakou, odjetou. Tak, ještě kousek můžem. Tohle už skočím, tak. No hotový, jumper. Jumper, jumper. Tak, teďkon tamhle to taky skočím, počkejte. Pak bude problém se ale dostat zpátky spíš. OK. Výborně. Tak, a teď už teda začneme používat asi tyhle bloky, protože jiný nemám. Tudu, tudu. Tu, tu. Tudu, ale tam, jo, o tam teď jsem přišel. Já myslím, že jsem našel něco už. Ono zase nic. Největší agent jsem. Počkejte, to skočím radši odsaď. Nice. James Bond 008. Kvůli autorským právům. Ne plávům. Pláva, práva, to je skoro to samý. Nice. Další down. Takže taktéž zničíme a teďkon tamhle, tamhle. Už jich není moc.
ale bude to za to stát, až to rozbijem všechno. A mě by zajímalo, odkud se spawnují ty silverfishové, protože tady jsou samý skeleton spawnery. Ne, tady byl silverfish. Tak jo, tak možná přece jenom tady odsaď jsou. Možná nejsou od jinuť, jak jsem si zprvu myslel, já jsem myslel, že ještě spawnery jsou někde dole. Ale pravděpodobně teda ne. Tu, hop. Tak, další spawner. Dole. A tady už budou poslední tři a je to hotové. Ještě pod kaktusama aby mohly být spawnery, mě tak napadá. Nebo aspoň já bych je tam umístil. Tak, další. A teď ty dva nejvzdálenější. Hop, tak. To bude poslední. A pak se kouknem pod kaktus, jestli tam ještě náhodou nejsou spawnery, čistě náhodou. Ok, to už skočím. Nice. Tak, ještě tamhle jsem vzadu. A jsme bez nepřátel. Aspoň ve dne teda. Nevím, jak to bude v noci, ale ve dne budeme určitě bez nepřátel. Protože už tady žádný nejsou. Tak nice, teď už můžeme jít dolů a zničit zbytek. Kouknem tamhle pod glowstone, jestli tam není něco schovaného. Není. OK, teď tady spoty, ty, tam je dřevo, tak to si vemem. Běž pryč. A taky nic. Tak asi nic, tady už nebude. Možná ještě pod těma stromama jako takovým, aby mohlo být, tady přímo pod tím. Ne, není. Není, tady je dřevo, to si vemu. Zničím tebe, tak. A co mi tu chce? My se chceme dopravit pro to CDčko, který tam máme schovaný. A tady teda už nic není, já jsem teda myslel, že tady ještě něco bude, že tu bude nějaká truhla nebo tak něco. Ale ono už tu doopravdy nic není. Tak to tady můžu takhle vyvejstovat trošku torček. Nice. Nice. Nice, takhle jenom trošičku, ať je to tady trošku osvětlený. A vydáme se teda tamhle tou lodí. Jinou už asi nemám. Takže tamhle s tou lodí se vydáme až na ten ostrov, kde bydlíme. Tam si vezmeme pár věcí. Pár věcí tam taky necháme. Tam myslím, že tam tím směrem je jednička, mám dojem. A poté doplníme první CDčko do Monumentu, což bude úžasné. A ve finále půjdeme do další lokality. Asi do dvojky. Já mám dojem, že dvojka, jakože tady z té lokace u toho jukebox monumentu, že je to úplně stejný, že ty cesty vedou do stejných, takže je úplně jedno, jestli pojedu přes vodu, anebo jestli pojedu přes raily. Prostě pojedu do dvojky, zkusím raily. Hele, tady byla by Silverfish, já ho přejedu. Zabiju tě. Oh, ty jsi zabil moji loď. Ach jo, tam než doběhnu. Nic, počkejte, já si vyrobím novou. Novou lodičku si vyrobím. Tak, OK. Ne, nahoru vyskoč. Nice. A novou loďku. Výborně, teď už si je můžu vyrábět. O, tam nejedem, tamhle jedem. Tam už jsme získali to CDčko zelený, což je paráda. A teď si ho vememe si ještě nějaký věci. A pak to bude bomba! První CDčko v Monumentu. To bude dobré. Spíš přemýšlím, jestli se půjdu někdy podívat nahoru. Nahoru půjdu, když tak, když by nám nějaký CDčko chybělo, ale pochybuju, že by takhle na jednom místě byly dvě CDčka. Fakt si myslím, že je to tam jenom z toho důvodu, aby se tady spawnovali sičáci. Tak, sklidím si ještě farmu na obilí a já asi budu stále bydlet tady, protože akorát tam budu dávat CDčka, jelikož tady mám farmu a nemám jak získat kyblík, abych si něco cokoliv převez. Bohužel, fakt nemám. Tak jo. Další. Tak a u kravíček už budeme mít možná travičku. U kravíček travičku, to se rýmuje. Tak, toto. To ještě zasadíme, přece jenom sem si možná někdy půjdem pro jídlo. Je, pamatujete, jak jsem se radoval, že už mám farmu a já už se odsaď stěhuju, tak to bylo hodně rychlý. Všechno zkazí. Tak jo, to je všechno, co krávy. Ty nám nerostou, protože jsme byli moc daleko, tak ani ta tráva nerostla. Aha. OK, takže zatím, co já udělám, takže si sem hodím takhle tohle. A tohle si vynechám a vemu. Tak, jdeme nahoru. Nevím, teď bude asi velký problém s jídlem, protože ho nic moc nemáme kde vzít. Upřímně řečeno. Takže, dřevo berem. Koul berem,
berem, tadle to si chci vzít, tohle tu můžeme nechat, ale tohle berem. Meď si můžu vyrobit, cobblestone beru, určitě CDčko, hlavně kvůli tomu jsem tu. A je to ještě něco, co by mě mohlo zajímat? Šípy a luk. Místo čeho? Místo čeho? Rychle, rychle, rychle. Tohle dám pryč. Místo toho svému šípy, luk mám zatím. Tak, bloky nám tu zůstanou, raily si můžu dát pryč, vemu si radši kamenný bloky, ty jsou lepší než tady ty klejový. Tohle si vemu na brnění, kdybych někdy potřeboval, kaktus tu nechám, tohle tu nechám, místo toho si vemu takhle celý. A takhle 32, tohle, to si asi vemu, gold bloky si vemu, z těch si taky můžu vyrábět potom, když bude nejhůř brnění a materiál jakýkoliv. Navíc do monumentu se hned kouknu, jestli je to potřeba. A vemu všechny, takže riskuju. A tady si ještě vemu koul a iron. Opečený už. A ten vemu místo toho kleje asi. A já si tu nechám ještě nějaký kobl, kdyby byl potřeba. Tady mám ještě stack teda, ale... Tak asi takhle bych to viděl. Víc asi potřebovat v tuto chvíli vážně nebudu. Takhle je to dost, když tak tu mám kdykoliv dřevo, kdybych potřeboval. Tak, tady budu mít ten quick drop. A jo. Tak jo, přežil jsem a teď se vrátíme zpátky a pokud to stěnem zasvětla, tak by to mělo být i relativně bezpečný. OK, ne, neužděj mi, dobře, nice. Takže tamhle vidíme náš crafting table a teď už se konečně blížíme k té zábavnější části a to dát CDčko do monumentu a založit si základnu tam. Jo, přesně tam, taky nevím, o čem mluvím, ale tam. Tam u jukebox monumentů, jak je teda ta intersection 1. Tuk, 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 tu, tu, du, du. A tady někde je cesta dolů, tady někde. Tak, už brzdi, ať nepřijdu volat, možná tě ještě budu potřebovat. Jak se vystupuje, jo, pravím, já furt klikal na Ečku a proč to nejde, tyjo, je, já jsem zmaten. A teď kudy se jde dolů, ale... A, tudy to nebude dobrá cesta. No jo, a teď mi řekněte, kudy jsem přišel. Řekněme, že tudy teda. Jiná cesta tu ani nějak moc vidět není. Tak, tady už by to mělo být dolů, tady už by to mělo být nerozbitný. Dolů bych si mohl udělat nějaký quick drop ještě, tak jak o tom přemýšlím. Bylo by to vhodné. Tady je to totiž docela za A nebezpečné a za B velice zdlouhavé. Hele, to jsou ne, to nejsou melouny. Ach jo. A proč to tady je? Jo, to je jenom ohraničení. Já myslím, že to má nějaký další smysl. Zasta naivita. Růza. Tak jo. Jsme tu, bezpečně jsme to zvládli. A půjdem do dvojky, teda pojedem. Ne, půjdem, ale pojedem. A první ze všeho, CDčko do monumentu, udělat si tu truhlu a postel, pokud můžu. Stringu mám dost, takže si uděláme ještě postel. Hele, teď to zasnu. A je tma. A je světlo, ještě nám to hraje, výborně. Tak, zelený CDčko. A jmenuje se Cat. To je far. Cat. Jupi. Je, ty jsi hodně... Odkud to vystřelilo? Já mám takový tušení... Že to tady trošku uděláme nějak hezky. OK, že to tady bylo nahoře. Tak. To, že nic bořit nemůžu, to... A sakra. Ono to je chráněný. Ale to, že nemůžu bořit Victory Monument, tam taky nebylo napsaný. Takže se můžu kouknout takhle sem dovnitř. Co mi to hodilo, jabko? Ty brďo, au. Co to bylo? Chápete to? Vypadlo mi jabko a já nevím odkaď. To je zajímavý. Já chci jabko! Odkaď mi droplo? To je velice zajímavý. To je až moc zajímavý. Ale nikde tu není. Fakt, že ne. A droplo to přímo sem. Takže... Tak teď jsem zmatenej. Ale počkejte, tohle si pamatuju z Final Fantasy 1. Torčky, výborně. Maso, výborně, TNTčko, to zatím nepotřebuju, ale torčky si vemu takhle místo tohodle a půjdu spravit ten Victory Monument asi.
A ještě tu byla někde jedna truhla, teď si nepamatuju kde. Ale jo, tady je ještě jedna. Ta tu nebyla v prvním díle, tady jsou všechny barvy vlny. A jo, a už tady není ten nepovinný jukebox monument, nebo prostě ten monument nepovinný, ten už tu není. To se dávalo na tyhle ty políčka tam vepředu ještě. Každopádně ještě jeden schovaný by tu měl být. Jedna schovaná truhla, lépe řečeno. Takže pozorně dávejte, jo, to bylo vlastně tady, přesně tady takhle, jenomže tady už nejsou ty advanced nesmysly. Takže tady už nic. OK. To jsme splnili, ale zajímalo by mě, odkud na mě vystřelilo to jabko. Je, počkej, vrať se tam. Vraťte mi tam CDčko. Tak, kde se otevřeš? Sakra, teď budu muset počkat na další, abych zjistil, jak to funguje. To je úžasný. Myslím, že to bylo takto. Torčky nechci přesně v tuhle chvíli. OK. Tak, sice to asi bylo úplně jinak, ale víceméně to je dobře. Tak, tohle rozbiju. Tak a já mám dojem, že jsme to kabičku protáhli, to naše první umístění CDčka. Víc než jsem předpokládal. Past? Hele. Tam bude zase Nether portál, to je úplně stejný, to je mi jasný, to si pamatuju z předešlý série. Počka, tohle tu nemůže být. Musí tu být, no to je jedno, to necháme takhle, když tak. Ale, takže jsme tady rozgrýfovali cený monument. V té druhé byly jenom vlny, že jo? Jo. Takže potřebuji si udělat truhlu, asi ji udělám někde tamhle uprostřed. Já si tady srovnám věci, hodím si je do truhly, udělám si postel, a to mě zhruje. Tamhle je Nether portál. Aha. OK, takže dejte mi vteřinku, já si tady srovnám věci a pak budeme pokračovat. OK. Jsem zpátky. A co my tu máme? Takže tady jsem koukal dolů a tam je určitě Nether portál, tamhle. Ale vůbec netuším, jak se dostat dolů. A tamhle je takovej to nějaký psaní určitě. Takže našli jsme Nether portál, ale nevím kudy tam. Já jsem hodím takhle blok, jenom abych tam nezahučel. A jak jsme si slíbili, jdem do tý... Jo, ještě tu postel si chci vyrobit. Ona se stmívá, řekl bych, i když to tak vůbec nevypadá, protože je nad náma bedrock. Ale já mám sice ty, já mám sice vlny tam, ale v česce. Ale já to použiju takhle. A vemu si nějaký dřevo, ještě na postel. Tak, uděláme si postel. A takhle si uděláme přikrývku, výborně. Tu hodíme na zem. A vyspíme se. OK, nice. Pro jistotu meč do ruky, kdyby nás něco vzbudilo. Tak, nice. Takže tady máme set spawn point teďkon a máme dostatečný materiál. Jídla teda nic moc, ale lepší než nic. Ale tady máme připravený už jeden. A tady tudy jedem. Doufám, že to něco aktivuje. Nějakou past nebo tak. Ne, dobrý, neaktivovalo. Takže jedem do dvojky. Teď se modlete, ať někam nezahučíme dolů, že by to nebylo dostavený nebo něco podobného. To by mě mrzelo a jsem zvědavý teda, kam dojedem. Určitě tam bude milion gasů a podobných nesmyslovin, protože všichni vědí, jak je nemám rád a já nemám teď co jíst. Já jsem si měl vzít to schnilý maso. Pff. Ty jo, kam to až vede? Já už chci dojet někam. Tohle nikam nevede, ty brďo. Ale ani čanky se mi nestěje načítat. Jako to furt vede rovině, jo. Že ho to baví stavět, tohle. A ten číp si chytnu, tamhle si ho seberu, koukejte. Mám jich 63? Cvak? 64, jo, tohle mě baví. Ops, a vedle, sakra. No, teď už si ho neseberu, protože je úplně někde na druhý kolej. Ale jo, možná jo. Hej, už mě to fakt nebaví, kam až jedem? 63, a když tenhle se budu, tak mám furt 64, já už žádný nepřišel ještě. No tak to si děláte legraci, ne? Kam až jako pojedu? Hej! Má to konec? Hej, mě už to nebaví fakt. A konečně se nám něco rýsuje tady. Ty, jo, to dobře zajímavý. Ooooou. Nice. Tak jo, ale já chtěl tam nahoru.
Tam ne, tam byl rýt. A tady nám klíč, ale tady spadnem. Tady určitě zahučíme. Bojím, bojím, bojím. Oh, jo, fakt myslel, že letíme, tyjo. Tamhle jsou stromy. Tak. Oh, oh, tohle je past. Všude bedrock, aby to mohlo bouchnout. Jsem mrtvej. OK, já radši vystoupím. Tady je iron. Iron! Proč to nejde vytěžit? Chápete to? Gold krumpáčem nejde vytěžit iron? Co to je za bug? No co to je? A koul jde? Hej, tak what the heck? Kamenem taky nepůjde. Ale kamenem to jde? Tak ono to normálně zlatým nejde vytěžit iron. Past. Skoro past. Uf, jsem se lek. Já jsem se tak lek. Nice, ale máme tu teďkon konečně. To zůstalo nahoře. Hop. Máme iron a coal, to je paráda. Ale moc ho tu teda není ho tu moc. To mě docela mrzí. Hele, tamhle je další. Nice, tamhle je coal. Tak, a mám po krumpáči. A jiný nemám. Jo, mám. Nice, nice, já jsem si je vlastně vyrobil. Truhla. To je zase tohle, slyším slima. Ale to nikam nevede tady. Dejte mi iron, ten chci. Tak, a já se ho hned asi vypeču. Já si tady vytěžím kámen. A hned si vypeču iron. Abych mohl používat iron věci. Tak jo, výborně. Tak, tady už nic není. Co dál? Tady je iron. Tyjo, tak podívejte, co jsme nenašli. Coal. Iron. Ale, proč je tady kobl? A magma cubeové, ne! Oh, oh. Ale tam něco je, tam je CDčko určitě. To bylo totiž strašně těžký tady. Hej! Skeletonek, šá. OK, ale co s váma, vás jen milion. Mně už došel meč dokonce. OK, takže tohle si budeme muset vyříkat nějak, pánové. Tady je někde spawner. A vy mi řeknete, kde je, nebo vás zabiju. Zní to fair? OK, umři. Tak, teď zabiju vás ještě, tady si dám torčku. Já bych se třeba najíst docela. Umřete! Kšc, kšc, kšc. Tak. Ne, odkaď se spawnujou. Tam ze zhora teďkon spadnu. Ale tam je iron další. Tady pod tím. Je, už vás mám. Vidíš, vyjednávání mi jde. Běž pryč. Já to budu přeju zničit. Ne, no tak. Já vám sem hodím normálně TNTčko. Jste otravný, víc než si myslíte. No tak se rozbíjí, ale víš ty co? Tak, vás ještě zabiju. Kam tohle vede? Je, listí, to je paráda. Tak. Nice. Ježiš, kolik je tam spawnerů. 5, jo, to si děláte legraci, hele, se potřebuji dojíst. Nespawnujte se, prosím, chvíli. Přestávka na snídani, teda na oběd, nebo na sváču, abych si doplnil životy. Teď mám chvilku možnost kopat a já ji úplně promrhal. A jsem mrtvej. Oh, tohle bylo hodně těsný. Tak, umři. No, konečně, já už myslel, že se nedočkám toho dne, když se přestanu spawnovat. Hele, ono tím enchantovaným krumpáčem nejde vůbec nic brát. A nevím, možná je to jenom tím, že to je, nejsou tady spawnery ještě? Ne. OK. Tak. Dámy a pánové, představuji vám nové spoluhráče. Protection a unbreaking. Na věcech? Já mám teď fire protection, což je mi celkem k ničemu, takže to asi vyměníme. Ty brďo, takže hodně velký luxus. Ne, že bych si stěžoval. Tak, to si vemem a tady to jsme si tady když tak nechali. Budeme nosit samozřejmě to nejlepší na sebe. Další zlatý jabko tam bylo. A máme tu unbreaking 10.
Unbreaking 10 Sharpness, no tak tady jste meč je úplně dokonalej. Unbreaking 5, i když nevím, jestli to přesně funguje teďkon. Každopádně hezký věci máme. Unbreaking 10 na sekyře. Tak a ještě by tu měla být, jo, tohle si ještě musím nasadit. Takže hodně hustý. No, nejradši bych si tady udělal postel teďkon. Hele, co tady s tím? Tím to nepůjde vytěžit? Ne, to fakt nejde, tak musím kamenem. Tak, a já si dám pec udělat a ukončíme to tady. Tady si udělám pec, takovou základnu malou, možná i postel, pokud najdem dostatečné množství stringů nebo něčeho, z čeho můžu si udělat postel. Hele, a tady něco bude, protože tam je kobyl. A nebo ne. A nebo ne. Ach jo. Já už jsem měl radost, že zase něco najdu, i když to bych chtěl asi hodně moc, co po tom, co jsem tady našel za pěkné věci. To už by bylo až troufalé, řekl bych. Lapis, ten je mi k čemu. Tak mi ho dej. Budu mít aspoň bloky, budu je mít kam pokládat. Teda budu mít aspoň nějaký bloky na pokládání. Takže. Takhle. Ne, skeleton, ty se bereš odkaď tady. Hodně dobrý meč. Tady někde musí být. Spawnul se odsaď, já jsem ho viděl. Halej ho. Oh. Hodně, hodně skeletoňáků je tu. A já zničím samozřejmě. A nice, další iron. Výtečně. Tyjo, tak já to snad dneska neukončím. Tady to je fakt hodně dobré. Na druhé straně budou určitě taky. No jo, jsou tam. Já vám ukážu své střílecké umění. Vylez, ještě jeden je tam. Hele, ten by zabiju mečem, protože je rychlejší. Jsem to měl asi nejdřív osvítit, oni se mi teď budou spawnovat. Nice, tam je další iron. Tady je další skeleton. Tak. Výborně, výborně, já se jako nemůžu na nic stěžovat. Vyrobil už jsem si ten. Musel jsem si ho vyrobit, někam jsem ho položil určitě. Kde je ten crafting? Teď mi zmizelo dřevo. Tak nic, no, tak já si sem hodím novej. Uděláme si pec a necháme si tu iron. Tak. Pieced iron si tu necháme. Budu potřebovat 3. Teď si se spawnu odkaď, prosím tě. Už tu nic není, kde by ses mohl spawnovat. I když mě je jasný, že ty se dokážeš spawnovat všude. A ještě tady. Tak to bude ale i na druhé straně. Tam ještě nahoře něco bude, ne? Počkej, tady bude ještě jeden. Jo. Je tu, jak jsem předpovídal. Tak jo, máme všechno. Takže teď to vám fakt píc už konečně. 23 ironů, vyjde to přesně. A já to nechám upíct, hodím, kouknu se, kolik máme na ráno a pravděpodobně to ukončíme, protože už to bude určitě přes. Takže be right back. OK, já jsem tady ještě, to sice není upečený, každopádně už jsme přes limit. Takže já vám strašně moc děkuji za sledování, doufám, že se vám tenhle díl líbil, dali jsme první CDčko do monumentu a našli jsme úžasnou lokaci. Dobrý, není to past. S úžasnýma enchantama, podívejte se. Úplně boží. Tohle je sen každýho normálně. A mám to ještě dvakrát ke všemu, takže úplná bomba. Takže já to tady ukončím a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Doufám, že se tam uvidíme společně všichni. A já to tady ještě trošku obkopu, protože mám dojem, že tady ještě někde bude iron nějaký. Jelikož by mi hlava nebrala, aby ho tady bylo tak. Ne, sice má. No, co říkám, že tady ještě bude. Takže já to tady prokopu zatím do příštího dílu, než se tady z toho upeče, já si hned natočím další. A my se uvidíme u dalšího dílu. Takže zatím ahoj, děkuju ještě jednou a příště. Čau, čau.